Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního tutoriálu a dneska si ukážeme, jak nainstalovat Stranded Deep. Je to hrozně jednoduché, protože je to jednoduchý. Já nevím, jak to mám říct, prostě je to strašně lehký. Já už tady mám připravený, ulož to. Tady si napíšeme Stranded Deep, tak. Takže tohle to si stáhnete. Jsou tam napsané i kladný komentáře, jak můžete přesvědčit, já vám to dám do popisku videa. Ten odkaz vlastně se vám stáhne, stáhne se vám tohle a to zdáte, tak kliknete to pravým tlačítkem a dáte extrahovat do Stranded Deep. Z toho vám pak vznikne tohle. To rozklikněte. A pak tady máte tohle a tady už je samotná hra. Tohle už je samotná hra. A vlastně to jenom rozkliknete a ona hnedka už se spustí, takže je to fakt jako lehký, ne že mě za to budete hejtovat, že to je moc lehký, ale no prostě tak no. Takže já si myslím, že by to mohlo stačit, dejte určitě like, komentář, popřípadě odběr a zatím čus.